Takže, milí posluchači, ahoj Ondro, tak dneska jsme si vybrali takový téma, který si myslím, že nemáme šanci zvládnout ani v jednom rozhovoru, i kdyby trval pět hodin, protože jsme si dali téma něco jako nebýt bezmocná oběť, nebo kdy se dostáváme do nějaký takového stavu bezmocná oběť, s tím, že to proč asi to chcem natáčet, protože s tím zápasíme, Zároveň není úplně jednoduchý říct, v čem je problém. Že ne vždycky je to takový úplně zřejmý, protože třeba jedna otázka může být, jaké je, kdy je to, že se sdílíme o to o těžkostech a kdy už to je takový to stěžování si, že se vykresluji jako bezmocná oběť a jakoby si vynucuju lásku druhých. Nebo vlastně taková ta otázka, kdy už jakoby jenom je to sebe až jako proklínání, kdy, kdy, prostě mluvím furt jenom negativně, jak něco neumím, jak mi něco nejde a kdy je to jako sdílení frustrace, který může být jako očistný, že, že, se, že se, dostanu někam dál. A to je, to je, něco, co si myslím, že asi řeší snad každý z nás a do jisté míry to může být i otázka nad našimi vůbec podcasty, jestli to, co natáčíme, jestli nevím, nakolik to je nějaký stěžování si bezmocný oběti, i když vlastně vždycky to nějak je, že člověk se dostane nějaký slepý uličky, kdy jako bych chvilku možná má ten pocit slepý bezmocný oběti, ale potom nějak to prorazí, nějakým způsobem z toho se dostane, jo? jako teďka já jsem měl o té dluhový pasti, kdy vlastně nevím, do jisté míry chvilku, jako kdyby jsem si pobyl, nebo já nevím, chvilku možná dlouho, v té dluhové pasti bezmocný oběti, než jsem došel k tomu, jako že to je vlastně osobozující a že to může být i něco konstruktivního. Jo? No, tak to jsou nějaké moje myšlenky zatím, které mě napadají, jak, jak třeba o tom přemýšlet. Proč tebe to, Ondro, zaujalo? Protože jsi to vlastně vybral trošku ty z toho našeho seznamu. Tak proč tebe to nějak zaujalo? Taka. Ahoj, Pavle. Ahoj všichni posluchači. Taky vás tady vítám u naší další epizody. A proč mě to zaujalo? No, já si myslím, že tohle téma, ta bezmocná oběť, je možná takovým jedním z, hlavním, z, hlavních tématů možná našeho podcastu. Je to taková červená niť, která se táhne jednak v Pavlovo podcastech, tak i v mých, i když se často liší svojí formou, že já třeba mám často ten důraz víc na to praktický provedení, Pavel víc tak jako to promýšlí, ale myslím si, že, že často tam právě narážíme k tomuhle jako k takovému společnému jmenovateli, k tomu, že člověk jakmile Něco se sebou chce dělat, někam se posunout, někomu sloužit, tak nemůže sám sebe vidět a považovat jako bezmocnou oběť, nebo aspoň dlouhodobě, jak jste teď říkal. Je to možná hezký si odejít takhle na, na lázně do, do nějakého vesnice jménem bezmocná oběť, ale není zdravý tam zůstávat nějak dlouho. Já si myslím, že to je hrozně důležitý téma, protože uh, být bezmocnou obětí je extrémně lákavý. Nevím, jestli to je jako pro Čechy, abych to nějak jako nesegmentovala, nebo pro lidstvo obecně, možná spíš jako pro lidstvo obecně, tak jako přijmout tu uh, identitu bezmocný oběti, pěkně spočinout, sypat si ten popel na hlavu, to, jak to všichni máme, špatný, jak ten svět je na nás zlej a všichni jsou na nás zlí a vlastně nic s tím nedělat. A to možná mě i vede k takovému tomu, co tady máme poznamenaný v takový ty oblíbený aktivitě v kratochvílích, a, no, kdy se člověk vlastně baví s ostatními, a uh, tak jako se předhání v tom, kdo je větší oběť, kdo je na tom hůř, komu se jako daří, daří hůře a určitě to může být jako do, do jistý míry sranda, ale věřím, že jak naši posluchači, tak i ty Pavle už si zažil situace, kdy, kdy to člověk prostě už nedává, když to jako cítí, že, že, že mu to jako nakládají na, na, na jeho ramena jak nějaký uh, neunesitelný břímě ta negace extrémní. Jak ty to máš, Pavle, s tím tím, když se dostaneš do rozhovoru, kde, kde opravdu se to zvrhne do nějakého extrému předhánění v tom, kde je větší bezmocná oběť? Já musím říct, že to je pro mě takový nějaký celoživotní zápas, proto taky jsem říkal, že ještě než jsme začali nahrávat, že to ani nemám ambici, že dneska to nějak vystihneme všecko, protože bychom tady na to mohli mít x dílů. A je to pro mě jako možná tady se dostáváme i k tomu, proč já natáčím ty rozhovory, ty, ty, ty svoje podcasty tak, jak je natáčím, protože zase tak, jak já vnímám, kde je zakopaný pes, je vůbec v nějakém vůbec postoji k mému životu, ke světu a tak dále, nebo tak to aspoň jako tak se snažím se v tom nějak orientovat já. A vlastně, že jo, je to, ještě zase, když to promýšlím, tak jako v něčem je, že jo, já nevím, třeba řeknu konkrétní příklady, jsme třeba, když nás, ček, když nás čekali porody s našima dětma, jo, tak, tak vlastně, jakmile jsme řekli, že čekáme dítě a někde byly nějaký rodiče, zvláště maminky, tak nám začaly popisovat svoje porody a teďka z toho jsem začal mít pocit, že neexistuje normální porod. Vždycky jsou nějaké komplikace, nekonečné věci, strašně složitý, jo. Tak jako jistá dimenze tam byla zmocňující pro nás, že jako jsme, jako, že, že, že někdy až jako neuměl, pocit, pocity, jestli se neraduje z cizího neštěstí, ale jakože, že, že mě pozbudilo, že to i jiní měli složitý, že to není jednoduchý, že vlastně se tam dějou různé komplikace. Takže pak, když člověk sám zažíval ty komplikace, tak mu vlastně pomohlo si vzpomenout na ty komplikace druhých. U toho porodu je skvělý, že to zase většinou to dobře končí. Zase neříkám, že vždycky, ale že jo, jsou nějaké složitosti a tak, ale pak se narodí to dítě a vlastně je nějaký pozitivní výstup. Takže tenhle kontext jakoby skoro až jako nedovoluje to nechat v té pozici jenom bezmocný oběti, jo? protože tam jsou často komplikace předtím, ale pak se to dítě narodí a prostě třeba zase většinou nakonec je zdravý, když třeba i po porodu jsou komplikace jo? Já, s kojením a já, já, já jsem byl až fascinovaný co se může všechno zkomplikovat i v naší úžasné společnosti, kde máme tak úžasný zdravotnictví. Takže vlastně jako je to pro mě strašně nejednoduchý, jak, jak říct, jako kdy to překročilo tu hranici, kdy už zase je to takový, že, že, je to takový začarovaný kruh stěžování si, ze kterého, já, já spíš řeknu zase jinak ještě, jo, a to, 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 to je zase, proč je to pro mě důležitý téma. Já si uvědomuji, že s některýma lidma se skoro nechci potkat. Jo. A pak jsem si kladl otázku, proč to tak je. No, protože když si s nima bavím, tak nějak skončíme v tom blbým stavu. Jo. A já vždycky si kladl otázku, jak to udělat, abychom tam neskončili. Jako co, jo, a, a spíš musím říct, že to pro mě je furt hledání. Že jako, ne vždycky se mi daří nastavit ten rozhovor, tak, abychom neskončili v tom stěžování si na, jo, ať už na nějak jako na vládu, nebo na naše nadřízený, nebo na stav e, morální, já nevím, české republiky, nebo, že já jsem kazatel, takže to, to je rychle, velice rychle se může sklouznout k tomu, že budeme tak jako, jako by, já, já mám pocit, jako když přehrabujeme, a teď takový jako sprostý slovo mám na mysli, ale jako ty, ty naše exkrementy a furt jenom přehrabujeme, čím dál víc to smrdí, ale k ničemu to nevede. Jo? Jako... A, a zase někdy jindy se sdílíme o těžkostech a člověk vnímá, že to je nějak zmocňující nebo že to pomáhá. Jako, já jako jeden klíč vidím v nějaký vnitřní, vnitřním nastavení, že jsem to vzdal anebo nevzdal. Jo, pro mě, jako to, proč je to takovýhle, já to takhle popisuji trošku tajemně, ale pro mě to je spojeno s tím příběhem v Bibli, což je Kain a Ábel, kde vlastně my máme, že Kainy a Ábel přinesou oběť. Ábelova oběť je přijatá, Kainova ne My nevíme, proč pořádně. Jsou různé teorie, proč jo, jeden přines takovou, takovou. To jediné, co víme, že když potom Bůh mluví ke Kainovi tak mu říká, když budeš dělat to dobře, tak já tu tvoji oběť přijmu. Kain tuhle výzvu nepřijme. Řekne ne. Vzdá to. A to, co je drsný, že to končí vraždou. To je to, proč jako má smysl se zabývat tímhle myšlením. Protože pokud dlouhodobě žijeme v tom myšlení bezmocné oběti, tak je to vražedný. Jo? Teďka to vezmu až hodně daleko. Jako, na čem byl založený marxismus? No, na tom, že my jsme dělníci, tady jsou nějaký zlí kapitalisti, ty nás vykořistují, protože my jsme bezmocní oběti, tak máme právo na násilnou revoluci a můžeme je prostě smíst z povrchu zemského. A v 20. století to přineslo vlastně až miliony obětí, kteři, kteří, vlastně, což bylo výsledkem toho, že když já si dovolím být bezmocná oběť, řeknu, já nemůžu, já nemůžu dělat nic, jako zbavím se úplně z odpovědnosti a potom mám právo si tady nárokovat něco a dokonce mám právo na násilí, protože jsem bezmocná oběť. Jo? To je jako, teďka jdu hodně extrémně, ale jako další, já vím, že teďka řeknu další šílenou, šílený kontext, ale e, jako, že jo, vraždy, jo, e, nejvíc vražd je v rodině nebo v blízkých vztazích. Zase z toho, co já jsem jakoby byl schopen se tom trošku zorientovat, tak to často bylo proto, že někdo měl pocit, já už na to nemám, já už to nezvládám. Jako ten, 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 pocit bezmocný oběti byl tak velký, že přetekl až v násilí a v násilí, který třeba vede až k tomu, že toho druhého teda připravím o život. Jo. To, je, to, je, to v čem tohleto téma je opravdu vážný. Zase já vím, že drtivá většina asi nikoho nezabijem, jo, ale to, co, pokud roznášíme příliš hodně tu atmosféru a, myšlení bezmocný oběti, tak jako by z dlouhodobé perspektivy to má až jako vražedný důsledky. A zase, pokud to není tak, že vyloženě, ne, říkám, ne všichni někoho zabijeme, ale můžeme pak říct, že zabijeme nějaký naděje, nějaký, jako, jo, takový to žít, nepřežívat, jako ubíjíme život, pokud žijeme jenom v tom myšlení bezmocný oběti. No je mě tady to uh, spojení, uh, to vlastně, že násilí skoro rovná se jako žít v tom stavu bezmocný oběti, nebo spíš jako bezmocná oběť vede k násilí, tak mi v tom hned vytanulo v dnešní situaci, kdy vlastně velká část společnosti se cítí jako bezmocná oběť pod tou extrémní inflací, ve které jsme pod uh, různýma politickýma elitama, pod uh, těma energiema, pod válkou, pod vším možným. A že vlastně si myslím, že to je velmi aktuální téma, abychom dneska nějakým způsobem rozlouskli to, že existuje cesta, kdy my můžeme odmítnout to býti bezmocnou obětí. Právě i, dík, i kvůli tomu, abychom v tomhle nesetrvávali jako společnost a potom to právě nevedlo k nějakému násilí, protože dneska k tomuto podhoubí je takový jako krásně zadělaný možná víc než... Před, před, pár lety to ta, tomu tak bylo. Takže uh, je, jo, já věřím, že ta cesta ven je a ověřil jsem si to i sám na sobě, protože já jakoby pocházím že z takových jako, uh, že můj třeba děda nebo tak, tak byli spíš jako dělníci a tak, takže pocházím z takového možná mindsetu trošku bezmocný oběti a hrozně jsem v tomhle tom žil, když jsem byl mladší a vůbec jsem se ani neuvědomoval. Ale postupem času jsem přišel na to, že to vůbec není zdravý, že to není dobrý jak pro mě, pro nějaké moje aspirace, pro moji budoucnost, tak pro ty lidi, se kterými trávím čas, když na ně kydám jako tady ty svoje problémy a pořád vlastně jenom to zhoršu a dostanu se do takové té pesimistické smyčky, která nikdy nekončí. A vlastně rozhodl jsem se, že takový být nechci. A myslím si, že to byl a do jisté míry stále je dost velký boj, kdy vlastně člověk jakoby ucítí v té konverzace s tím, s tím druhým jakoby nějaký spojení, že? to je to nejhezčí, když jakoby najdeš nějaký společný téma, o kterém se můžeš bavit, ale ten průšvih na tom je, že často tady to společný téma je právě uh, spjatý s nějakou tohle bezmocnou obětí a s tím, že si společně budeme stěžovat na něco do nekonečna. A jako já se fakt hrozně moc snažím, abych uh, z tady toho jako vždycky vyskočil a a se toho hledal... Hledal cestu ven, hledal to, co můžeme změnit pozitivně, to, jak my se v tom můžeme angažovat, abychom tu realitu, aspoň tou naší malou silou, kterou máme jako jednotlivci, mohli, mohli změnit trošku k lepšímu. Ale vůbec to není jednoduchý kor, jako v tom, když člověk opravdu chce být s ostatními kamarád a najít si s nimi společné téma. Hele, naprosto skvěle, skvěle si to rozjel v tom smyslu, že pokud se člověk rozhodne nebýt bezmocná oběť, tak je dobrý si uvědomit, co mě to bude stát. A přesně to, co ty říká, že mě to třeba bude stát a teď já, že to zní drsně, ale trošku ztrátu společenství a blízkosti s některýma lidma. Nebo v některých oblastech rozhovoru, protože vlastně tudy jít nechci v tom, abychom navazovali tu blízkost. To je třeba jedna věc. Druhá věc, která jako ještě pro mě je možná mnohem silnější, kdy jsem si to formuloval tak, že pokud nebudu hrát na tu strunu bezmocný oběti, tak skoro jsem si to až formuloval tak, že přijdu o lásku. Ona to pak ale není láska, ona to je možná pak opičí láska, ale není jednoduchý stejně se toho jako vzdát, že říct, já to dělat nebudu, protože vím, že když to dělat budu, tak si tím zajistím jako sympatie, jako nějaký soucit, nějaký takový jako porozumění u lidí, o který přijdu, když tohle dělat nebudu. A to je, to musím říct, že je pro mě vnitřně velký zápas tady tomu nepodléhat. To je skoro jako, hele, já se přiznám, že my jsme dneska s dětma četli pokušení na poušti Ježíše, jo, a tam je, že Satan dá Ježíšovi všecko, když se mu bude klanět. Já vždycky, když to udělám, že zase znova si získám něčí sympatie nebo něčí takové jako pot, potvrzení, tím že, si, tím, že, jako se vykreslím, jako jak mi někdo ublížil nebo jak jsem bezmocná oběť, tak mám úplně přesně tuhle tu pachuť, jako kdybych se poklonil tomu zlýmu. Jakože, když se mu budeš klanět, já ti dám prostě, po čem touží tvoje srdce. Jo? A přesně, jako já... Já nevím, to jako je ten moment, kdy já, kdy já se s někým bavím, teďka něco řeknu o sobě, a hned mi přijde ta myšlenka, jako něco takového, jako jsem bezmocná oběť. A hned mi te přijde ta myšlenka, na jednu stranu dostanu třeba tu sympatii, lásku, ale hnedka je tam ta pachuť. Tak, a teď jsem tě dostal. Hmm. Zase se s mi poklonili. To je, je to až jako ďábelský, jak je, jako je to silný, protože vlastně, že jo, jako chci tím říct, že nakonec si stejně neužiju tu lásku nebo to porozumění, nebo já nevím, co jsem si tím chtěl získat, protože, protože je to zasloužený, že jo? vlastně ono nejcennější je, když mě někdo ocení nebo třeba mi projeví lásku nebo se mnou nějak soucítí bez toho, že bych si to jako, že bych si to takhle, ona to je vlastně manipulace, že jo, já ty lidi jako manipuluju k tomu, aby oni mi tu lásku dali, to je vlastně jedna z důležitých momentů té bezmocné oběti, že já se vykresluju jako oběť tak, abych druhý vyloženě donutil, manipuloval, aby neměli jinou šanci, než mi projevit lásku. Jo, to je zase asi jako, co já si tam uvědomuji, že, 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 že ano, můžu říkat, jaký mám těžkosti, ale musím lidem dát co budu, aby mi třeba řekli, hele, co si stěžuješ, prostě tě make a ne, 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 tady, jako jo, jako, jako mít tam tuhle ten prostor, pokud, pokud já to furt, pokud, že já mluvím, někdo někdy něco říká, no a ty mi nerozumíš, to já teďka začnu to komplikovat, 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 tak vlastně se klaním tomu otrokáři, který ze mě dělá tu bezmocnou oběť. Hmm. Jo, jako uh, je hrozně důležitá ta filozofie, že já můžu měnit věci a že můžu měnit hlavně i sám sebe. To je podle mě úplně jako esenciální v tomhle tom přemýšlení nad tou bezmocnou obětí. A pro mě třeba osobně je jako extrémně těžký jako povzníst se nad nějaký třeba ty apokalyptický sdělení z médií. Já uh, jsem to teď říkal už jako několikrát, že mám docela velký problém číst nějaký média nebo vůbec něco takového konzumovat. Ale uh, třeba až tu primárně hospodářské noviny a tam je jeden komentátor, kterýho já prostě nejsem schopný číst. Jako nejsem. Vždycky to jednou zkusím, třeba jednou za dva měsíce. Ale to je prostě bezmocná oběť úplně ultra. To, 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 to už nejde jako ani víc, víc vyosit. A mě to prostě úplně zabíjí. Mě to úplně zabíjí jako veškerou naději. Na... tam jako i kdyby se stala ta nejlepší věc, já nevím, i kdyby všichni jako byli spokojení na světě, všechno by fungovalo, žádná uh, krize by nebyla, ať už jakákoliv, tak on by stejně našel prostě těch pár ždíbeček, který by vytknul, nebo řekl, že, že, tohle je špatně, bla, bla, bla. A tohle jako... Právě na tom jsem si uvědomil, jak je to vlastně strašně jednoduchý se dostat do té bezmocné oběti, jak je hrozně vlastně lákavý to číst, protože ty titulky a vlastně to sdělení je takový, jako že se v tom můžeš jako utvrzovat v tom, jak se máš špatně a vlastně jak, jak to funguje, jak to, jak to, ty lidi vlastně zbližuje a, a protože kdyby ty jeho články nebyly čtený, tak on tam jako už dávno nebude, že? To je jeden jako z, z, hlavních těch asi komentátorů na těch hospodářských novinách a jelikož tam je, tak asi je i jeden z nejčtenějších, takže to, to mi přijde takový smutný. No, no to je právě, že jo, tak teďka vlastně můžeme trošku zase ještě se vrátit k tomu, jak natáčíme ty svoje podcasty, protože tohle, co ty říkáš, to je právě důvod, proč třeba já natáčím ty svoje podcasty ve smyslu že je důležitý, v jakém příběhu žiju. Jako, do jakého se zarámovávám příběhu. Jo? Jako, teď, jak jsem měl o tom čase. Jo? Jako, že buď teda jsem v tragickém čase, kdy ať už dělám cokoliv, stejně to skončí špatně. Jo? Což je právě ta bezmocná oběť. Nebo jsem v tom cyklickém čase, že možná se to stejně všechno opakuje. No tak co já s tím nadělám. A nebo uvěřím tomu, že žiju v nějakém příběhu, kde když něco udělám pozitivního, tak to má i pozitivní výsledek. Není to vždycky k ničemu. Jo? A to tady tomu uvěřit. ale ty, ty pak máš ty podcasty, kde spíš jakoby máš už ty praktické věci, kdy já tady, tady tomu mindsetu můžu říct, no ale podívej se, já tady dělám tohleto, tohleto, tohleto a přináší mi to pozitivní ovoce. To znamená, jde s tím něco dělat. Zaž, byl, dostal jsem se do nějakých slepých uliček a tady jsou nějaký kroky, že, že nemusím vždycky řešit jakoby celý svět, i když mě to taky láká, ale vlastně jako je to takový určitý zápas, jak se vytvářet vůči tomu mindsetu bezmocná oběť jiný mindset. Jo, a tam, tam, to potřebuje tu multidimenzionalitu, že tam je teda v jakém příběhu žiju, že si budu klást otázku, kdo jsem, že jo, jakoby já, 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 ta bezmocná oběť se mi pojí ještě s takovou identitou sirotka nebo otroka, že jo. Pokud je člověk sirotek, tak vlastně nemá zastání. Jo, tak, je, tak je prostě, že on nemá nikoho, kdo by, kdo by se ho zastal. Když je otrok, tak nejenom, že nemá, kdo by se ho zastal, ještě ho někdo vyloženě zneužívá. Jakoby, já nevím, jo, že vlastně je jenom takovej prostě pracovní síla, která ani nemá žádný práva a, a, a tak dále. Takže to jsou taky ještě obrazy, které mě nějak pomáhají jako si uvědomit, nebo když o tom přemýšlím. A jakoby ta pozitivní identita zase se dá říct, že jako, že, jako, nevím, jako křesťani, nebo jako v rodině, že, se, že jsem, syn, že jsem, nebo že nemůžu být dcery a mám milující rodiče, nebo mám milujícího boha a najednou je to trošku zase ještě jiný příběh. takže to je vlastně to, já jsem tady vlastně vysvětluju <laughs> to filozofii těch svých těch svých příspěvků na podcastu, že to, co ty říkáš, že, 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 ten, že, ten, autor teda píše podcasty, který vždycky, on musí mít nějaký nastavený, že on, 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 má nastavený nějaký jako vzádu příběhovou strukturu, do který zasadí vlastně skoro každou situaci. A takhle fungujeme my všichni. Jo? A teďka je otázka, co nám nabourává tuto strukturu, když, když teda možná není úplně pravdivá. Jo, tam samozřejmě je otázka pravdy. Co je teda pravdivější? No, já zase si nemyslím, že, že to jde udělat tak, že, že si řekneme, no tak, že budeme žít v té iluzi, jako já si tu realitu definuju sám. To zase myslím, že taky není ono, jo? Jako, že vlastně to co, to, co hledáme, asi i tady na tom podcastu, dotýkat se reality života tak, že to nějak hluboce rezonuje s každým z nás, že tohle to je pravdivější. A teď můžeme si položit, je pravdivější, příběh, že všichni jsme bezmocná oběť, nebo je pravdivější příběh, ne, člověk není bezmocná oběť. Člověk má moc, svobodu, zodpovědnost něco se světem udělat i se svým životem a má k tomu i zdroje. Není to tak, že je úplně bez, bez zdrojů. Já myslím, že je důležitý si uvědomit, že ne vždycky, možná ve většině případů, my nejsme schopni tu realitu změnit ale jsme schopni to vlastně změnit nebo určit to, jak my budeme na tu realitu reagovat. To myslím, že je naprosto vlastně esenciální. To mě mm, hodně ovlivnilo. ty o tom taky mluvíš ve spoustě podcastech právě, jak ten Viktor Frankl třeba reagoval na realitu v koncentračním táboře, a, kdy vlastně oni tam byli otroci Odsouzení na smrt, předtím ještě dřeli jako koně, ale jemu vlastně nikdo nemohl vzít to, jak se rozhodne reagovat on sám. To jeho rozhodnutí. A to si myslím, že je jako hrozně důležitý. A možná ještě bych, bych se tě zeptal, jak ty třeba vnímáš uh, s tím nějakým, že jsi spojoval tu bezmocnou oběť s nějakým tím sirotkem, s tím, jak přemýšlí sirotek, že ho vlastně nikdo nemá rád a blabla. Tak, uh, já jsem si tady pokládal otázku, že vlastně spousta lidí buď třeba v Boha vůbec nevěří, anebo když v něho uh, nějakým způsobem jeho existence jako úplně popírají, tak ho spíš berou jako takového jako otrokáře. Uh, že jakoby sebe sama berou jako nějakou bezmocnou oběť vůči, vůči, Bohu. Tak jak v tomhle, co, co, co bys vlastně odpověděl člověku, který by ti řekl, že prostě Bůh je jenom takovýhle nějaký, co, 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 nás tady bere jako loutky a my s tím stejně nic nemůžeme udělat a musíme to prostě přijmout. Vel, well, to je taky otázka, teda opravdu náročná. jako, <laughs> <laughs> já bych, asi bych na to odpověděl tak, že že jako křesťani máme máslo na hlavě v tom, že často takhle i Boha možná představujeme. A teďka vezmu to z té pozitivní strany. Proč to tak někdy děláme? No, protože chceme mít Boha, který je mocný, který má všecko v rukách a tak jakoby říkáme všechny takový ty superlativy, jaký Bůh je. Jak je svrchovaný, mocný. Jenže jako ten negativní Aspekt tady toho může být. Pokud on je teda svrchovaný, mocný, všecko jako vládne, všecko zvládá, tak co my lidi, jaký tam máme prostor? Jako když on je teda svrchovaný i nade mnou, on všecko řídí, i můj život, tak se já jsem jenom bezmocná hříčka, teda jeho vůle? Jo, jako, já myslím, rozumíš, jako ona to hmm. je jako pozitivní motivace mluvit o Bohu v těch superlativech, ale když si nedáme pozor, tak vlastně jako můžou mít pravdu ty lidi. Jo, do jistý míry. I, I v tom, když poslouchají nakonec naše povídání o Bohu. Jenže když si člověk čte Bibli, tak zjistí, že... A teď, teďka, když, pokud mě budou poslouchat nějaký křesťani, tak možná budou mít pocit, že se tady rouhám, jo. Ale když se člověk podívá na biblický příběhy tak, jak jsou napsaný, tak vlastně tam... Je to tak, že nejenom že Bůh dal člověku zodpovědnost a moc, ze který se až jako, pff, člověk si říká, wow, ale máme tam příběhy, kdy Bůh s něčím přijde, co udělá. A Mojžíš ho přemluví, aby udělal něco jiného. člověk říká wow. Tak to je ten vševědoucí Bůh, který všecko může a pak se nechá přemluvit od jednoho člověka, jo, nebo když Abraham smlouvá s Bohem, nebo tak tam najednou v té Bibli, tak jak byl Bůh představený, tak nás bere spíš jako partnery, že on nám dal nějak tady určitý, určitou zodpovědnost, určitou moc, určitý obdarování a jakoby nepřekračuje, jako v tom tom je ta, ta, boží, ta boží, ten boží respekt lidský důstojnosti je mně, mně to nahání bázeň, jakou, jakou nám dal svobodu a zodpovědnost a nepřekračuje tuhle tu mezi. A my křesťani, já si myslím, že my křesťani často máme máslo, že říkáme, že překračuje. Já si myslím, že ji nepřekračuje. Že, že, to pak, to je to, jak se nám míchají do té do představy našeho Boha, ty pohanské představy Boha. Protože zase, čím líp člověk zná ten starověk, tak vidí ten kontrast, že ti pohanští bohové vlastně byli mnohem jako to byli absolutní vládci, který tě prostě ovládali se vším všude a neměl si šanci. Takže to, když my čteme ve Starém zákoně, to, jak tam Bůh jednal se svým lidem, my máme pocit, že Starý zákon to byl hrozný Bůh, to je úplně nepochopení toho Starého zákona. Protože v kontextu, ve kterým ty texty vznikaly, a vlastně dodnes, když to dobře čteme, tak jsou fascinující, jak to ukazuje, spíš to, že Bůh nějakým způsobem bere člověka jako zase až jako spolupracovníka, jako takovýho, s kým jako partnersky spolupracuje. To, je, to je pro mě fascinující zvěst. Já teďka vlastně čtu každý den takový jako zamišlení Jonathana Zachse, což je vlastně bývalý židovský rabín. A tohle to mě na tom ohromuje, jak ti židé i jako i přes všecku tu bolest, utrpení, pogromy, holokaustu zažili tak stejně čtou Bibli tak, že Bůh člověku dal takovou důstojnost, takovou jako wow, že si člověk říká, to je síla. No a když se člověk podívá na, na, historii židů, možná bychom mohli říct, že jsou tady mimo jiné proto, že nikdy, nevzda, nikdy úplně se nesmířili s tím, že jsou bezmocná oběť. Přestože po 2000 let neměli zemi, pronásledovali je skoro všude, všude museli utíkat. Proč to nevzdali? když to mohli vzdát? No i to nevzdali právě proto, že stále věřili tomu, že, že dokonce i mnohý ty pogromy, to je jako to člověku až jako, že oni v mnoho, mnoho, těch zlejch věcí, které se jim dělo, nakonec si přeložili tak, to bylo proto, že jsme byli nevěrní tomu, co jsme měli dělat. Mhm. Že neúplně úplně vždycky házejí, samozřejmě jsou si vědomí toho, že za to můžou křesťani a, já nevím, ty, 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 ty různý národy, který je prostě křížový války a tak dále. Ale oni sami často říkají, ne, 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 to bylo protože jsme byli nevěrní tady v tom a tady v tom Pánu Bohu, proto, proto si za to trošku můžeme. To, je, to, je, to, je, to, je, to je, tak, to je to něco counterintuitive, něco proti, jako, i když, i když všechny okolnosti mluví, že, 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 jsem bezmocná oběť. Ano, můžu si, jsem bezmocná oběť to je strašně lákavý, že se zbavím z odpovědnosti. Jenže pak moje štěstí je závislé na druhé. Když to, když si řeknu, ne, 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 ano, ty druzí mi chtějí dělat zlo, ale můžu si za to sám, protože dělám to a to a to, tak to je neskutečně zmocňující. To je něco, čemu zase Bible říká pokání, nebo že o to, že, to, že přijmu, že, že nějaký podíl na tom svém osudu mám i já, že to není jenom, že jsem říčka osudu. Ale vím, že tohle není úplně vyčerpávající odpověď na tu tvoji otázku, ale je to určitě obrovská výzva pro křesťanství. Jak představujeme Pána Boha, aby v konečném důsledku to, že ho až příliš zdůrazníme tu jeho absolutní všecky vlastnosti, nevedlo k tomu pocitu bezmocné oběti? To je velká výzva. Jo, já jsem ti to schválně položil takovouhle <těžkující> těžkou otázku, abych viděl, jak se s ní popereš. Ale. Jako, jestli jsem k něčemu došel v tom poznání Boha, v poznání Bible a všeho možného takhle okolo toho, tak je to to, že, že prostě tohle nefunguje v extrémech. Že je tady jeden extrém, je tady druhý extrém, ale to, to dobrý, ta pravda možná, jestli si to takhle můžeme nazvat se odehrává často někde mezi tím, že jednak Bůh je svrchovaný, ale jednak člověk má nějakou osobní zodpovědnost a může prostě si určit to, že třeba bude tady dělat zlou věc. A to myslím, že právě se jako nevylučuje. Já myslím, že to právě ukazuje na to, že, že že Bůh je vlastně hrozně velký. To ukazuje na tu boží velikost a a všemohoucnost, že Vlastně sestoupil z toho svého trůnu, který mu náleží, a vlastně daroval nám tady ten tady tu možnost se rozhodnout, možnost ho, ho ignorovat, možnost ho uh, úplně hanit. A to je vlastně úplně, já nevím, to mě jako šokuje vždycky, když si na to vzpomenu a mám z toho hlubokou bázeň. No, ještě, jako no, že, jakože, že jo, zase mně se líbí to, co jste teďka říkal, jakože Bůh je tak veliký a tak mocný, že se může i omezit. Omezit v tom smyslu, že vytvoří prostor pro nás, do kterého nám pak už jako nevstupuje, ale respektuje ten prostor. A to je vlastně boží sebeomezení, nebo no prostě to je, to je něco, čemu taky teolo, nebo teologové, nebo právě i židé, jako říkají, že vlastně to, že vůbec stvořil svět a člověka znamená, že člověk, že Bůh sám sebe musel omezit, že sám sebe musel trošku jako něco vypráznit, nějaký prostor, aby vytvořil prostor pro nás. Jo. A to je, to je něco, co nevím, co je na jednu stranu tajemství a je to ohromující a působí to jako bázeň. A my si pak stěžujeme, že Bůh tam není, jako že, že, neřeší ty věci a přitom On je svěřil nám jakoby, do, do zodpovědnosti. Že? Jo ještě vidělo. řeknu, nebo co? Přesně, chci a říct. ještě řeknu, že velká kritika křesťanství posledních 200 let je, že vlastně křesťanství je taková berlička, že já nevím, jestli s tím přišel Nietzsche nebo kdo, možná ještě někdo předtím. Což ale jako do jistý míry chápu, co ti myslí tyhle kritici. Protože my křesťané někdy můžeme mít tendenci říct, Hele, řídí to tady pán Bůh. Že jakoby v ten moment, kdy my za něco neseme zodpovědnost, tak jakoby schodíme tu zodpovědnost na pána Boha. Jakože dávat si pozor zase k to, kdy my vlastně máme podíl na tom vytváření té bezmocné oběti, anebo i tom pohledu těch ostatních lidí, že křesťanství je berlička, kdy se zbavujeme zodpovědnosti za něco, za co máme nezodpovědnost. A nemůžeme říct, hele, to pán Bůh, protože ten to tady stvořil, jo, to je... To je jako zase velká, jako, myslím, sebereflexe pro mě, jako pro křesťana, abych v tomhle si dal pozor a vlastně takhle nedělal Pánu Bohu nebo křesťanství medvědí službu, že na něj budu házet zodpovědnost za něco, co, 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 ne, co, co mě nemá drtit, co mě má zmocnit, protože Pán Bůh mě zmocnil k něčemu, abych tady dělal. No já myslím, že se furt kolem toho motáme, je kolem horký kaše, že prostě tam je nejdůležitější. To jak, jak si zmiňoval u toho židovského národa umět si přiznat, že že jako ta zodpovědnost je i na mě, že i já jsem mohl udělat nějakou chybu, že i a kát se třeba z toho, že, že jsem udělal něco špatně a vzít za to zodpovědnost a snažit se tu cestu nějakým způsobem napravit. Zase se vrátit na tu uh, dobrou cestu z toho, když jsme prostě sešli někam. A. Uh, to, to je prostě pro mě takový proaktivní přístup k životu. Prostě nestěžovat si místo toho, nebo si i stěžovat, ale zároveň s tím hledat i, co se s tím dá dělat. <laughs> A nerezignovat na to, že to nejde. No, pro mě, hele, pro mě vlastně zase ještě, vím, že minule jsme tady taky zmiňovali Jordana Petersna. To vlastně mám vodně, jo, kdy. On, když jako čte třeba Starý zákon, tak právě to, co ho tam nejvíc zaujalo, to mě, nebo nejvíc asi mnoho, ale jednu věc, kterou jsem slyšel vodněji zase, jo, že jeho právě fascinovalo, že i v tom Starém zákoně to je tak, že vždycky, když se ti Izraelci dostali do úzkých, i v momentě, kdy prostě si to jako kdyby, no prostě i kdy jako je nějaký silnější národ, je začal nějak jako utiskovat, tak to poselství toho Starého zákona je, nějak si za to můžeme a můžeme s tím něco dělat. Že? A zase, typicky se říká, jo, ten starý starozákonní bůh, to je takovej, to je takovej který furt jenom hází vinu na lidi a furt jenom jako je obvinuje. A mě zaujalo, jak Peterson to že říkal, ne, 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 to je vlastně zajímavý, že oni vlastně, proč si to zapsali do té Bible? No, protože protože jim to pomohlo si uvědomit, my s tím něco můžeme dělat. Že to, že, to jako mě, vždycky fascinuje, že takhle někdo čte Bibli a já, já, já bych jim měl znát líp než on a přitom on tam vidí něco, co je pro mě úžasně nový, že on to neviděl jako, že by ten Bůh byl teda ten, ten nepříjemný Bůh, který fut jenom rejpe do hříchu, ale že to vlastně jako je zmocňující pro zmocňující příběh, něco s tím můžeme dělat, protože si za to jako do jisté míry můžeme. Zase ne, ne za všecko, ale do jistý míry si za to můžeme. Tak to bylo pro mě fakt zajímavé, že tuhle myšlenku vlastně mám od člověka, já nevím, kde je dneska Peterson z hlediska svý výry, ale od někoho, kdo spíš k Biblii přistupoval jako zvenčí, jako, jako, spíš psycholog a viděl tam něco, co co já mám tendenci někdy až jako omlouvat právě to, že Bůh v tom starém zákoně je hodně někdy mají lidi pocit, negativní vůči tomu svýmu lidu nebo vůči lidem, ale Peter jsem v tom viděl vlastně něco pozitivního. Děkujeme za doposlouchání první části epizody o postoji bezmocné oběti. Doufáme, že vás to v něčem usvědčilo, inspirovalo a motivovalo tenhle ten postoj odhodit a rozhodnout se přinášet okolí Píš to dobré, než je zasypávat těmi špatnými zprávami. A příští díl se můžete těšit na parádní témata, která ještě s postojem bezmocné oběti souvisí. Budeme si povídat o tom, jak je tenhle ten postoj nebezpečný z hlediska k tomu, jak dokáže manipulovat, jak ho využívají různí populisté, jak vyostřuje spory mezi jednotlivými stranami. Taky si budeme povídat o tom, jak nás ovlivňuje naše bezprostřední okolí, v tom, jestli se vnímáme jako bezmocná oběť a nebo ne, takže to budete moc porovnat v tom, v čem žijete právě i vy a třeba na co si dát pozor. A dotkneme se ještě zajímavého takového peprního tématu Češi versus Němci, kdy nějaká taková nedostatečnost, kterou jako Češi cítíme, často vede k takovému pocitu bezmocní oběti, že na nic nemáme a že jsme úplně k ničemu. Takže pokud vás tady ta epizoda zaujala, budeme moc rádi, když ji budete sdílet se svými přáteli na sociálních sítích. Snažíme se pro vás vytvářet co nejlepší obsah a tímhle nás můžete odměnit. A určitě hoďte odběr na platformě, kde posloucháte a budeme moc rádi, když dáte i hodnocení na Spotify a nebo Apple Podcastech, to nám taky moc pomůže. Takže to bude win, win situace, my vám něco přinášíme, to nejlepší, co v nás je a vy nám takhle můžete pomoct náš podcast zase rozšiřovat dál. Tak jo, moc vám za to děkujeme a budeme se těšit v příštím díle a pozor na postoj bezmocné oběti.